Dámy a pánové, jsme v hotelu Diplomat v roce 2017. Dneska je tady svatební veletrh a já bych vám rád přivítal Milana, který jakožto florista spravuje krásnou výzdobu na svatby. Takže všem přeju dobrý den. Svadební květiny jsou pro mě nejlepší kulaté, jednoduché, stylové kytice, které jsou dnes velmi moderní a trendy. Jaké květiny máš ty nejradši? Pivoňky jsou moje favority. A to díky vůni? Díky tomu, že se s nima krásně pracuje, jsou to velké plnokvěté rostliny, s kterými se dají dělat nádherné aranžmány. Jaké květiny třeba vydrží nejdéle na svatbě? Nejdéle vydrží růže, protože se s nimi dá dobře pracovat, dají se dobře voskovat a kvalitně nasprejovat speciálními prostředky, tak aby ty květiny vydržely co nejdéle. Jaké květiny bychom měli vybírat, jak bychom se měli na to zaobírat? Tak každopádně je důležité se ptát novomanželů, jaké květiny a v jakém období bude se konat svatba. V případě, když je to v nějakým určitým sezónním programu, to znamená jaro, tak trendy jarní květiny, když je to léto, letní květiny a pak když je svatba podzimní, tak samozřejmě krásné, bohaté, barevné kytice v tónech podzimu. Je důležité klienty přesvědčit o tom, že květiny jsou zároveň i nějaké charisma toho celého projektu, který se připravuje, takže jednoznačně se snažíme klienta přesvědčit tak, aby nás uposlechl a nechal si udělat květiny podle sezóny. Ano. A vy si květiny dovážíte sami? Květiny vozíme z Holandska sami, nakupujeme přímo online na holandské květinové burze. Zároveň dokážeme klientovi nabídnout široký sortiment, který dokážeme zabezpečit na rozdíl naší konkurence.